Ahoj Buktu, tady Jana a vítám vás u svého nového videa o tom, co jsem přečetl za poslední dobu a mám tady toho hromadu před sebou, takže jdeme rovnou na to a začnu audioknížkama. První, co jsem si poslechla, tak byl Zabiják Anders a jeho přátelé. No, bylo to hned potom, co jsem vzdala babičky, co jste viděli v minulém videu. A musím říct, že kdybych nevzdala babičky, tak bych asi vzdala Zabijáka Anderse. Bylo to takový, jakože bylo mírně lepší poslouchat tady tu audioknížku, než jenom sedět v metru a čumět do tunelu. Jo, asi takhle. Takový jako hodně průměr, bych řekla. Je to od Jonase Jonassona, což je autor Stoletýho staříka, který mě před lety strašně moc bavil. Taky napsal Analfabetku, která byla úplně podle stejného mustru, takže už mě bavila trošku míň. Tady to bylo takový, jakože fakt, je to vlastně o třech hlavních postavách, je tam recepční v bordelu, z toho bordelu se pak stala snad jako ubytovna, a o farářce, která ale v podstatě nevěří v Boha, a tady ty dva se zčuchnou a začnou zneužívat Zabijáka Anderse. Je to celý jako absurdní, ale ne nějak jako zábavně absurdní, prostě jako nemám k tomu moc co říct. Takže takový jakože nedoporučení, bych řekla. Pak jsem si poslechla od Edgara Allana Poea Pár domů Asheru. A to jako audioknížka bylo naprosto skvělý. V té audioknížce namluvili Vladimír Dlouhý a jsou tam vlastně zaprvé Pád domů Asheru a pak ještě Berenice. A je to takový bezvadně pochmurný, je prostě úplně jako z toho celá ta atmosféra. Navíc ta audioknížka je podkreslená jako varhanama a tak, která jako dodává tu prostě pochmurnou atmosféru. A celý to úplně skvělý. Pro ty, co byste jako neměli přístup k audioknížce, třeba v knihovně a tak, tak obě ty povídky jsou tady v té knížce z levných knih, co jsme si skoro všichni koupili kvůli té nádherné obálce. A moc lidí to nečetlo, si myslím, takže i tam tady ty dva příběhy jsou. A to bylo děsně fajn, to mě bavilo. No a pak třetí audioknížka, kterou tady nemám úplně doposlouchanou, ale hned se dozvíte proč. Je to Střed králů, což je druhý díl Hry o trůny, neboli Písně ledů a ohně. To má 49 hodin, jo? Takže já, když to poslouchám zrychleně, tak už mi chybí asi jenom 3 hodiny do konce, takže už jako celkem to můžu zhodnotit. A bavilo mě to mnohem víc než ten první díl. Asi hlavně proto, že už jsem věděla, do čeho jdu. A v podstatě hrozně mi to vyhovovalo, protože ono to je hrozně popisný, zdlouhavý a v podstatě tady v tom druhém díle se děje skoro to samé, co v seriálu. Takže je to takový, že když se jako na chvilku zamyslíte, tak vůbec o nic nepřijdete. Jo, prostě maximálně nevíte, jakou tepanou zbroj měl ten a ten. Takže jako úplně v pohodě. A musím říct, že jako jo, já obdivuju všechny, co si to přečtou papírově, abych na to prostě neměla morálku, výdrž, nic, jako to bych se asi umudila k smrti, ale jako audioknížka prostě jako je to fajn a budu v tom pokračovat, už protože mám teda všechny ty díly koupený, ale jako rozhodně mě to nevyčerpalo, tak jako ten první díl, ze kterého jsem byla úplně hotová, pak jsem se musela dát pauzu. Tak a teďka už se můžeme vrhnout na ty papírový a první, co tady mám, tak je manga. Motýlek, jak vidíte, tak jo, 5 dílů jsem přečetla, což je teda kompletní ta série. A řekla bych, že to je zase taková jako průměrná manga, v podstatě jako jsem z toho nebyla nějak extra nadšená, ale tím, že jsem věděla, že jako to mám teda komplet a můžu se jako dobrat až toho konce, tak proč ne? Je to taková trošku duchařina, je to o studentovi, kterýmu se zabil starší brácha a on pořád jakoby vídá jeho ducha. A kvůli tomu hrozně nesnáší okultismus. A přijde mu do života tady ta osoba, která vymítá duchy a začne s ním na tom spolupracovat, protože o tím právě, že jako na ty duchy vůbec nevěří, tak jediný, kdo je může zabít. A od toho se to celý odehrává, plus se tam teda zjišťuje, jestli ten brácha jako kvůli čemu se zabil a co se vlastně stalo a tak. Tady ta postava je taky hrozně záhadná, protože se celou dobu jako vlastně neví, jestli to je holka nebo kluk, protože jako vypadá vloženě jako holčička, ale prostě říká se, že jako je to chlapeček, takže jako to se nám taky jako trošku řeší a jako no, že bych to mohla nějak jako s nadšením doporučit, to ne, ale jako bylo to fajn. A mimochodem vůbec jako nechápu, proč se to jmenuje Motýlek, to mi nějak jako v celý té série uniklo. Tak.
Pak jsem si řekla, že bych se mohla přečíst taky nějakou knížku, kterou jsem stala loni k Vánocům, protože Vánoci se jako blížily. A sáhla jsem po Šťastné knize od Barbory Šťastné. Já když jsem to loni dostala, tak jsem si říkala, no tak jako já ten na ty šťastný knihy moc jako obecně nejsem. Jako mě i šťastní lidé mě tak jako trošku serou. Jo. Navíc tady jako prostě ani z té anotace se nebyla nějaká nadšená, ani z těch názvů kapitol, prostě přišlo mi to jako taková příručka na to, jak mít šťastný život. Ale jak jsem si řekla, jo, zkusím to. A příjemně mě to překvapilo. Vůbec to nebyl takový průsled, jak jsem myslela. Bylo to zábavný. Oni to jsou takový jako úvahy paní ve středních letech, která má dvě děti a cítí se jako taková ta uštvaná matka a vlastně říká se, jako, že má všechno, co v životě chtěla, tak proč jako z toho nějak jako neskáče nadšením a tak. A jsou tam takové jako malé úvahy nad tím, jak se ten život udělat příjemnější. Jako prostě jak eliminovat takové ty věci, co vás otravujou. Jako třeba to, že každý večer hledáte čtvrt hodiny klíče v kabelce, protože tam máte bordel a takovéhle věci. Takže jako rozhodně to je příjemné čtení, je takové jako pohlazení po duši. Tím, že to jsou jednotlivé úvahy, jako nečte se to jako román a když jsem se to snažila číst na jeden zátah, jako všechny ostatní knížky, tak to jako nefunguje, lepší si přečíst prostě jednu, dvě kapitoly každý večer a pak jako to je fajn, jo? A jako to je tak asi všechno, co k tomu můžu říct. Pak jsem ještě před Vánocema si musela nakoupit něco v Luxoru, protože jsem nějaký nevyužitý poukázky, takže jsem udělala velký nákup. A naštěstí se mi podařilo hned z toho něco přečíst, takže jsem ráda. Je první, co vám tady můžu ukázat, tak je Artemis. Artemis je od autora Marťana, Andy Víra. Takže já jsem si jako dlouho říkala, jako že určitě to nebude tak dobrý jako Marťan, tak jestli do toho vůbec má mít nebo ne. Ale musím říct, že to je fakt super. Jako samozřejmě nesmíte to srovnávat s Marťanem, jako je to jiná knížka, ale myslím si, že to, co se mi líbilo na Marťanovi, tak se mi líbilo i na Artemis. Hlavní hrdinka je bezvadná, jako prostě má takový nadhled, umí se poradit, jo, jako ironická, fakt jako hrozně fajn. To, co se tam děje, tak je napínavý, tam několik prostě zásadních zvratů a celý by to bylo jako hrozně zábavný a rozhodně to můžu doporučit. Jestli se vám líbil Marťan, tak se tady toho nebojte, jako určitě do toho jděte a myslím si, že se vám to taky může líbit. Tentokrát se to odehrává na Marsu, ale na Měsíci a vlastně na Měsíci už v té době existuje město, kde žije asi 2000 lidí a hlavní příjem mají z turistického ruchu. Jo, to znamená, že pozemštění tam jezdí jako na dovolenou, kouknout se na měsíc a tak, ale ona je právě rodilá měsíčňanka, takže jako má normální práci, ještě spíš takovou jako podřadnou, než jako nějakou prestižní a vydělává se různýma jako ilegálníma akcičkama a jednoho dne prostě dostane zakázku, která teda vypadá, že je nad její síly, ale finanční odměna je taková, že to prostě jako nechce odmítnout a zkusí to. Pak jsem, to je taky nový přírůstek, byla jsem na Knihexu, což je festival, veletrh malých nakladatelů. A já jsem se tam nechtěla toho moc kupovat, ale narazila jsem tam na jednu knížku, která mě zaujala. Než vám ji ukážu, tak tato knížka vyhrává za nejhnusnější obálku roku. Takže jako připravte se, jestli vám ji ukážu takhle. Jmenuje se to Bosenský plackopec. Ten název mě prostě naprosto okouzlil a obálka vypadá takhle, je to prostě úplně jako hnusný. Je to komiks, takový jako hodně temnej, tmavej, černej. A ono se to tváří, jako že to bude hrozně vážný dílo, prostě o konfliktu v bývalý Jugoslávii a tak. Ale myslím si, že to tak úplně není. Ona tam je k tomu dokonce i vložená mapa a mapy máme všichni hrozně rádi, že jo. A tohle mě hrozně bavilo, ale myslím si, že je nejlepší do toho jít úplně naslepo. Já co jsem koupila, tak se to dá normálně koupit v Dobrovském asi za 90 korun. Za to si myslím, že to určitě stojí. A pokud o tom někdo přemýšlíte, tak teďka jako přeskočte, až tu knížku schovám. I když, jako samozřejmě, pokud chcete jako se o tom nejdřív něco dozvědět, tak jo, tak klidně poslouchejte dál, nebude to spoilerovací. Ono se to tváří, že to bude fakt jako vážný dílo o konfliktu a tak, že,
ale i když ono ani vlastně podle obálky ani názvu to nevypadá, ale když si přečtete anotaci a pak ten úvod, tak z toho má to takový pocit, že to bude jako jedno z těch jako depresivních prostě komiksových osvětových děl. Podle mě je to celý mystifikace od začátku až do konce, což jako během toho komiksu jako víte, že některé ty věci se nestanou. Jakože když někdo najde Titan v mrazáku a pak skupuje zmrzlinu po celý Bosně, aby ho mohl nechat jako zmrženýho. A když se tam navzájem prostě jednotlivý strany bombardujou prostě minama naplněnýma zmrzlinou a tak jako víte, že se to neděje. I když ten začátek vypadá, že to bude... No, já vám to možná i přečtu. Nové kresby, které přináší tato kniha, odrážejí velmi věrně hrůzy války a situaci po ní. Všiml jsem si mimo jiné vytřeštěných očí, ve kterých se hračí strach a děs, prázdnota a beznaděj života bez jakýchkoliv perspektiv. Lars a Max ve svých kresbách prokazují velkou psychologickou citlivost. Nešetří ironii na adresu bývalého režimu. Když se zhroutil, okamžitě se ukázal ďábel, který byl do té doby schovaný v koutě. Je tady ale i humor, který naznačuje, že ještě stále je naděje, že ještě všechno není zatraceno, že lidský duch může přežít i navzdory tomu, co se přihodilo. Těším se na další jejich komiksy pro dospělé. Jo, z toho to tak jako zní, že to bude, ale myslím si, že to je něco úplně jiného. Doteď nevím úplně jistě, co se o tom má myslet, ale jako mě to okouzlilo asi už na první stránce, kde prostě hned byl takový jako bezvadný vtípek, který mi přišel hrozně sympatický. Tak. No. A pak tady mám ještě jednu knížku, kterou jsem dostala k narozeninám. Protože kdyby se to náhodou nevěděli, tak já mám narozeniny na Štědrý den. Jo, takže mě se to vždycky tak sejde trošku víc tak na konci roku, takže pak jako mám do nového roku milion nepřečtených knih. A k narozeninám jsem dostala od Lenky Hildu. Tak to se to nemusela přečíst, jo, protože to je jako přečtený hned, tak vám zase můžu ukázat, je to zase komiks, takže je to takový jako... Je to krásný, je to roztomilý, zajímavý. Nejsem si úplně jistá, pro koho to je určený, protože jazyk v tom je jako vloženě pro dospěláky, jakože to není pro děti, ale ten příběh je dětský. Tady v té knížce jsou teda dva příběhy. Je to Hilda a troll a Hilda a půlnoční obr. A je to takový seversky kouzelný, jo, že takový jako pohodový, prostě za chvilku to máte přečtený a je to fajn. No, a ještě bych vám tady mohla ukázat, co jsem si koupila a pořídila dalšího. A co mi bylo pořízeno. Takže když jsem byla v tom Luxoru a koupila jsem si Artemis, tak jsem si koupila ještě dalších pár jiných knížek, protože když máte jako poukázku na hodně peněz, tak jim musíte utratit celou najednou. Což se jako přiznám, že mi úplně nevyhovuje, protože já pak nikdy nezvládnu všechny ty nové knížky si hned přečíst. No, ale mám tady Peliněk druhý díl a Peliněk třetí díl, což jako si možná pamatujete, že první díl se mi hrozně líbil. Napsal to Daniel Tučka a je to steampunk. A hrozně mě to bavilo, je to takový vtipný, hlavní postavy do sebe hrozně šily v tom prvním díle a prostě celý to bylo taky děsně fajn, jakože fakt jsem se u toho bavila. Pak jsem si pořídila Vypálenou nenávist, což jako na zahraničním booktubu je prostě děsná pecka. A tady, když to teďka vyšlo, tak se o tom skoro nemluví. Ono to je hodně o rasismu v Americe, takže asi jako se usoudilo, že to pro nás není tak úplně relevantní, ale rozhodně se na to těším a doufám, že se to jako přečtu brzo. Pak, tuhle knížku jste taky viděli, pokud jste koukali na soutěž, která už teda jako je uzavřená. Ale dostala jsem na vzpomínkový akci ohledně arménského zemětřesení před 30 lety. Od Jaromíra Šetiny tady tu knížku, což je sbírka povídek, kterou napsal jako válečný reportér a je to o různých konfliktech a tak. Takže pro mě zajímavý, jinak nevím. No, a k Vánocům jsem dostala taky pár dárečků, že jo, hlavně od jiných booktuberů. A tak to taky tak ještě jako rychle prosvištíme, protože no, tak. Dostala jsem od Lenky Příběh služebnice od Margaret Atwoodové. To hrozně vychvalovala, jak to je to skvělý. Nalákala mě na to, tak mi to pak i rovnou dala. Víc vám tomu asi jako neřeknu.
Tady to je jedna z těch knížek, o kterých se mluví skoro pořád, tak to je asi zbytečný. Dostala jsem What If It's Us od Becky Albertalli a Adama Silvery, tak na to jsem fakt jako zvědavá. Jsem ráda, že to mám anglicky, protože Zdenda si pamatuje, že já tady ty Janky Daltovky jako radši čtu v angličtině, ať mám aspoň nějaký jako intelektuální stimul. Takže se budu chtít někde jako oddechnout. Doufám, že to nebude nějaká hrozná deprese. Já upřímně jsem za ně přečetla anotaci, protože chci být překvapená. Jo. No, tak si myslím, že tady o tom se budeme za chvilku bavit úplně všichni, protože Luboš Panda vydal svou novou knihu Hluchavky. Takže tady to je určitě jako priorita číslo jedna do nového roku. Na to jsem fakt zvědavá. A to je skoro všechno. Pak mám tady ještě jednu knížku, kterou jsem se koupila ve slevách po Vánocích. Neodolala jsem, i když jsem se tady jako krotila. Jo. A neutratila jsem všechny dárkové poukázky, co jsem dostala k Vánocům a k narozeninám teďka jako hned. Protože jo, mám toho už takhle jako novýho spoustu. Takže poukázky si budu šetřit a budu je tak nějak jako postupně během roku pak to. Ale aspoň abych nešla jako s prázdnou, tak jsem si pořídila Úklony a úklady, což je druhý díl Etikety a špionáže od mojí nové nejoblíbenější autorky Gail Krieger, tak jsem si říkala tak jako, když to česky vyšlo, tak jako kdo jiný bys to měl koupit než já, že jo. Samozřejmě jako mě štve, že jako zbytek těch dílů přeložených a vydaných nebyl, takže se to někdy budu chtít dočíst, tak zase prostě budu mít jednu sérii na půl česky a na půl anglicky, ale tak život je prostě krutý, no. No, a to je pro dnešek všechno, tak to bylo mých 8 přečtených knížek, když teda Motýlka počítám jako jednu. Nepočítání nových knížek. A tak, no. Tak díky za pozornost, mějte se hezky a zase někdy. Čau.